Fotbalový klub Pardubice zve všechny sportovní fanoušky na zápas fotbalové národní ligy. Na stadionu pod Vinicí v sobotu 24. května 15 minut po 10. dopoledne FK Pardubice versus FK Viktoria Žižkov. Bojujeme za Pardubice, bojujte s námi! Přijďte v sobotu 24. května 15 minut po 10. dopoledne do areálu pod Vinicí na ligový fotbal.